Takže čau lidi, já jsem Tommy z CZ a zdravím vás u mého úplně prvního videa a jsem tu s Timonem CZ. Čau. Ahoj. A dneska budeme tohle série miniher v Minecraftu, jinak Minecraft budou možná jenom modpacky a fakt možná, asi ne. A tady je Survival Games, jsme se sem nějak probojovali na Gameříkovém serveru. Na Gameříčkovém, zdravím na Gameříčka jinak. Jo, super, takže já bych se šel koupit na nějaký ty volné arény. Pojď sem. Ty. Co? Pojď takhle sem, vidíš? Jo, tady je těch tři vole. To tě vůbec nevidím. No, tak jo, no, jsem tady. Jo, tady na tu 4. Jsem tam. Kde? Ne, nejde, to nejde. Je in-game. Jo, in-game. Tak pojď na hledej nějakou, která není ve hře. No je. Tak půjdeme tady na tu, no. Na 5? Počkej, co je tady? Počkej, na 5 nebo na co chceš? Tady na 4 půjdem. Na jako? Až do hry. No, i když tam je hodně hráčů. Tak počkej, tak... Počkej, tady za chvilku končí, tak pojď na 2 za chvilku končí. Čum 1 za... No, ale 2 za chvilku končí a to je hodně dobrá. Jo? Jaká? Počkej, kde seš? Tady. Jo. Tam jak jsou skoro všichni. Jupík. Na 2. Jo, půjdeme. Tady je nějaký jupík, kámo. Jo, 5 players jsou na nějaký, počkej. Já tam budu furt klikat, kámo. Ne, nech to. Increment is legendary. Hej. Jen k tomu budu natáčet, nejspíš. Budu natáčet Minecraft minihry a možná, to ještě nevím, Stranded Deep Simulator, což je v češtině trosečník. Trosečník simulátor, je to fakt jako boží. Je fakt úžasný. No, Arena 5 startuje za 5, no 7 na to. Já chci na 2. Ne, nechoď na 5. Ještě, že tam nejsou lidi. Už teda jsou lidi. Klikni furt na tu 2, kolik nás tam nepustí, kámo. Kámo, zkusme 5. Jo, jinak teďka na to video, co se... Video. Teďka na to video, co se koukáte, nejspíš, tak to jsem asi editoval právě já. Co, jak editoval? Ta hudba, co tam slyšíte v pozadí, protože jinak tady je za náma strašný šum. A takže asi tam bude nějaká ta hudba, takže to jsem tam dal já. Tak a jestli se vám... Jinak to upravuju já, jo. Úplně takže... první, no jasně. Ne, fakt, naše upravuju si úplně to první sám. video bude líbit, tak neváhejte a nezanechte ty vole. Kámo, ty. A Ty zanechte jsi štěban. odběr. No a určitě like taky tam dejte, šupněte ho tam. Teda v popisku bude kanál tady Timouna CZ. Tak já budu asi natáčet Klacek osudu, South Park, jo, kdyby to někomu nedošlo. Pak budu natáčet určitě budou nějaký Arena 3, kámo, kde je Arena 3? To je... Ty vole, kde je? Tady Arena 3, dělej tady. Pojď do 3, pojď do 3. Jo, jsem tam. Jsem tam. Počkej, jo! Počkej, kam se domluvíme, vidíme se? Jo, čum, tamhle, tady. Čum, tamhle jsem. Ahoj, hele, takže berem česty a čus. jdeme za tebe? Čum, co je za tebou? Jo, jdeme za tebe. Berem česty a jdeme za tebe. OK. 3, 2, No ještě 5, ne. 4. 5. Jo, tak já budu natáčet Klacek osudu, parodie, skeče. Ne, pojď rovnou za mnou. 3, Peď na česty. 2, Pojď rovnou 1. za mnou. Tak. Rovnou na zou. Peď na cesty. Já na Jo. něj teda peču, já jdu napřed. Znáš lepší? Co? Znáš lepší? Ne, takže jo, oni se tam všichni vezmou česty, pozabíjejí se tam, tyjo. A my aspoň budeme mít náskok oproti ním. Jo. A hned nás nekillnou. Tady je nějaká... Pojď nahoru. Tak hledej prostě česty, když tak se někde tady potkáme. nejsou. Jdeme rychle pryč. Já A rychle vím o jedný. Padáme. O cože se sem tady... No ty vole, už jsou tady všichni hráči. Pojď sem, vidíš mě? Čum, pojď tady do toho velkého hradu. Vole, čum! Ty vole, kámo, Bert, kde se sejdem? Sejdeme se... víš jak je... Tady tohleto? Vidíš na můj... my jinak máme monitory vedle sebe, takže se vidíme. Kámo, ouštit, kámo, oh my god. Kámo, dáš mi něco? Jo, tak ale já mám plný info a Já já si už kouknu na padám, věž, jo? já už padám.
Kámo, tak to tam braň. Nedávej to nikomu. Hej, jsem asasin, kámo. Já padám za městečko. Počkej, kde seš? Já ani nevím. Tak Já prostě... jsi tady u tohohle toho modrýho pičuce velkýho? Ne. Jo, tak já nemám vůbec žádný věci, protože jsme padali. No a tady kolem mě jsou hráči, no. Jo, tak aspoň, já hele, to máš, tady není takový to, že můžeš sledovat ty hry, jo. Ne. To je škoda. Jo, jsem například Minecraft Mana nebo Aku. No, jenom tady hraju za PUBG 88, protože No tak tu my mám jsme tam tak... měli na tom VIPčko, že jo, takové. Jo, no, takže takhle asi nechtěl jsem začínat na... Hele, Google, nový vedle mě. Zabijeme Google! Jo, ty vole, kámo, Google to nezabij. začne. 4 hráči. Jo. Napiš Sogovota. Já vím. Ty vole. To je silný vibrátor, kámo. To je dobrý, to je v pohodě. Stejně asi to moc neslyšíte. Stejně to moc neslyšíte, jak je vzadu ta muzika, takže... To je dobrý, to je v pohodě. Vystručně jsi to zvuk teď. To trávím. Ne, je tam hudba. Je tam hudba. Tak jo, tak Ty čekám. jo, Jo, tak když už to začne, ty vole. To všichni do prdele. 3 hráči. Píš pořád Segovat. Hej, myslíš, že tam tomuto mám vyčorovat? Čum. To je takhle blbě. Jo. Já jsem na té nejvyšší. Já to nikomu vyčarovat nemůžu. Segbat. Ale to už nemůžeš dát. Už si znova, už nemůžeš. To mi je úplně... Ty vole, dělej ten 2 lidi. Tak můžeme hrát bez 2 lidí. Jo, počkej, 20 sekund. Jedeme na to. Kámo, a teď, když je 20 sekund, tak 5, se všichni připojit, jo. 4, 3, 2, 1. Piča. Já si Já mám Ender. Čum na mě. A kámo, čum na mě. Čím, jaký mám věci. Já to mám docela dobrý do začátku. Ty pacholku. Ty zbytku. Ale já jsem ho schodil. Ne, kámo, ještě se nemůžeme killit, ještě ne. Kámo, on měl ten železný meč. Ty vole. Já už jsem dole. Myslíš, že to skočím? Ze zdola nahoru. Jakože... Jo, tak běžte dolů, já ne. Hej, myslíš, že to skočím? Čum. Hej, čum, myslíš, že to skočím? Ne. Ne? To je nahoru, to je kurovský. Tvoje, kdo mě střílí? Kámo, tamhle je Google. Už jsem spadl a jsem v prdě. Já jsem taky... už Jsi ty, jsem aha, sorry. Já tě zabiju. Říkal jsem fajnový věci, ty jsi měl nějaký fajnovky, kámo. Já tě, kámo, killnu. Já tě killnu. Hej, često. Boty by se viděli. Jsem stejně mrtvý, takže je to jedno. No okej, tak na jako jdeme arenu. Pojď na 3. Rychle. Dělej. Trojka. Jo. Což tam? Jo, to je bez. Jdeme do prostřed. Jdeme do prostřed, sedu na tebe. Hej, čum. Ty vole, někdo si tady libově ustral. Pardon. Segbote? Lol. Segbote? Lol. Lolíček. No jo. Ty vole, 3 hráči chybí. To bych je zabil, ty vole. Já je killnu, kámo, já je killnu. Jdeme do prostřed. Prostě. Jo, my už začínáme, jdeme dělat. A jo. Jo, Mám dobrý start. Dobrý, mám meč. Píča. Bakugan, jdeme tam. Pojď, dělej. Vidíš mě? Hej ty. Hej, jdu za tebou, dobrý. Běž. Dáš mi taky něco?
Chytej. Jo, chytám. Helmička. Bacha, za tebou. Hráč, který nic nemá, dělej, jdeme do něj, vole, nic nemá. Nigga. Ferovka, more. Dobrý, dej mi něco. No ty vole, já nic nemám a za náma už jdou. Pojď za mnou, dělej. Jo, Hoď tam sprinta, more, no. dobře. Ukradneme jim celý to království tady to. Jo, jdeme Dělej. zabít prezidenta. Koupíme si dělej. něco. To je nějaký čínský znaky na ně Posledem, seru. tady. Kámo, česty. Kde? Česta. Oh, fajn věci. Co tam máš, bacha, za tebou. Já jdu tady na ten komínek. Kde je za mnou, kde je za mnou? Kámo, čum, co jsem našel? Jakou věž, pojď tam, no. No to je sice hezký, že jsi něco našel, ale... Jsem v bezpečí. No, jsi tady se mnou ve věži. Ne, jsem tam nic není. Čus. To je jedno, ukryjem se, budeme Je to kilit. pás. Počkej, já jdu za ty mříže tady. Čum. Jo. Tady je jaký stroskotaný něco, kámo. Kámo, tady je tolik hráčů, tyhle. Čum. Tak tady je to docela luxus, kámo, mohly by tady být nějaký česty. Jo, jsou. Česta. Ender Perly 2. No to si děláš. Takže mi jednu dáš. Ne. Kámo, já jsem ti dal čepičku. No, jasně. Já nemám, ty jsi mi nedal nic, vole. No tak jako, jo, tak to sebral ten, který mě chtěl zabít. No tak mi ji dej. Čepičku? Chceš? No. Ještě jednu třeba, já nevím, na památku. Máš Ender Perly. Dobrý, pohodě. Tady ještě prozkoumáš to tady už je to všude vybílený. Jo, tady jsou dveře. Jo, já už dovnitř nejdu, tam je hrozný masakr. Počkáme, až tam bude co nejméně hráčů a musíme najít nějaký zbraně. Já jsem tady Zbraně, najdem tu nějaký airsoftky, ne ty vole. Ty vole. Ne, já jsem tady vlastně... Kámo, je nás tu trošku víc. Já jsem tady skoro nikdy. Věci! Kámo, mám 3 Ender Perly. Fakt? Jo, já jsem tady ježu našel. Máš štěstí. Teda 2 jsem našel. Kámo, tu nás spawn ještě vybíjeli ty čestky. Tady tam nikdo nebude, protože bude srávný. Ty vole! Kámo, pojď dělej! Diamond bodky, shit! Ty vole! Kámo, ty se Dělej! máš. Tady! K tomu, no, tady jsem. Já ti půjdu naproti. No, Kudy jsi tam šel? no teď jo, to je ta cesta. Dělej! Kudy jsi tam šel? Dělej, normálně tady touhletou bránou. Jsem si řekl, že to tam půjdu vybílit a najednou, ne. Kudy? Kámo, dej mi něco. Ne. Tak kde jsou ty věci? Dám ti, pojď se. Chceš diabotky? Mám 2. Jo. A mám železný meč. Dělej, vole, tohle je náš lucky day. Pojď, dej. Na, bum, 1, 2. Na, ber si, dělej. A jsou jako diamond bodky. No teď já si dožeru. Já taky, kámo, jestli nás někdo killne, tak já mu strčím prst do prdele. No to je super. Kámo, dáš mi Kámo, něco? bacha. Ty vole. Pojď na něj, dělej, Iron Swordy, jdem na něj. Jdem na něj. On má luk? On má eply. Kurva. Víš, kde jsme? Ne, kámo, pojď na něj. Nejdu. Na něj, ty blbečku, teď tě zabije, kámo. No teď ty jo, jsi, protože ty má jsi eply, kamarád. Počkej, až to vyžere, až si to sežere. Kámo, já jsem mrtvej, ty jsi kamarád, ty vole. No nejsi mrtvej, vole. No jsem mrtvej. Ty jsi taky fajný kamarád. Já vím, dík. Hej, počkej, já mám ještě tu Ender Perlu, viď? No dělej, jo. tě zabije. Dobrý. A jo, já debil na Ender Perly, No to teď ale nebyl. Hej, jak jsem se teleportoval? Jak se to stalo? Já tě nesnáším. No ty jsi debil, já za to nemůžu. Já bych chtěla ještě diabotky, ale ty si utekl. Ty debil. Máš nějaký Ender Perlu? Ne. Právě jsem chcípnul, ty mám asi. To je dobře. Já jdu na 4. Ne, tak já zatím budu rád a budu tě informovat o mém úspěchu ve hře. Prohrál jsem. Chcípni. Hele, ještě Jo, aha, ono se startuje. Jo, má to se hodí. Hej, ty vole, co tu tady dělá ten člověk? On má diameč, pasek v piči. No, tak se na tebe ty obrátil. No jasně, Kdo fakt jo. Tak pojďte do něj, vycikání. Těla, on nějak rychle běhá, kámo. Teď mám lak. On je zabil.
Kde seš? Třetí světová. Cože? To malé ještě. Ale já tady zatím budu dělat ten super parkour. Až co dostanu, když budu nahoře. Úplný hovnes, to tak zajímá. Jako to je jenom tak, jo. A k čemu No. to tady tedy jako je? No pro zábavu. Ty vole. Kdo to ty vole celý udělal za zábavu, ty vole. A jestli chceš vědět, kdo to udělal, tak to byl gamer. No. A někdo mě zabíjí. Dobře, gamer, libový. Ne, já bych za to dával třeba, nevím, VIPčka třeba. Kámo, tak to bychom měli teda hodně. Kámo, vyskočil jsem na ten druhý blok, co dostanu. Nic. Pěstí, Za vole. třetí, kámo. Pěstí ode mě za přátelství. Kámo, tady asi nejde fly, ne? Ne, a někdo po mně jde. Jo, tak se to uděj. Děkuju za pomoc. Ty vole, ne! No a už, takže já myslím, že pro tento díl by To bylo všechno, chápeme. No, takže tady se loučíme, takže čus. Čus.